Tak, dobrý večer, tady opět se k vám hlásí nejstarší youtuber Old Bohdan. A v dnešním díle jsem se chtěl jako věnovat. Tak jsem se chtěl dneska věnovat té módě. Já teda přes tu módu já tomu moc nerozumím, ale samozřejmě jsem se tak jako různě dopátral, že samozřejmě, když tady odprezentuju nějaký ten výrobek pěkně, chtěl bych tady odprezentovat něco, tak by z toho mohlo, samozřejmě, že prý z toho potom něco kápne. No, tak já bych taky, kdybych to pěkně se mi třeba tady ta prezentačka, dá se říct, povedla, tak by potom taky mohlo třeba... Já mám hlad! No přijdu za chvíli! No, udělám ti chleba! No, tak by taky něco mohlo kápnout. Takže já tady samozřejmě, teď jsem si nechal poslat přes ten internet, protože jsem si nechal poslat botasky. No tak říkám, vybral jsem si je v zkusích, Bohdane, a teď, kdyby se mi tady povedla ta prezentačka, kterou tady chci pro vás udělat, no tak by se třeba potom mohla objevit nějaká firma a řekla si, ten to udělal dobře, ten Bohdan, to bychom mohli, to, že by něco káplo. No, tak samozřejmě já mám moje tradiční boty, které nosím těm tesilovým kalhotům, jsou takový, jako bych řekl, mokasínky, vidíte, jsou prošláplý, jo, to jsou takový, už mám je dlouho, tady zase to trochu zešmajdaný vzadu, no a to jsou moje boty, kde si mám takhle, a takovou tu košili, jako pěknou, a to jsou moje boty. A dneska jsem si právě objednal, tady jsem vám chtěl ukázat v premiéře, protože tady mám ty kecky, teda botasky. A říkám si, Bohdane, ukážeš jim je tady, jak ti slušej, jo. Takže tady mám tady v naší premiéře, tady mi prostě přišly ty boty a já tady, aby něco to káplo, jo. Takže, bílí jsou. Ty jsou, ty vák. Hele, já si je obuju, jo. A pak, aby mi řekl, abych pak jako, jak si mi chodí a jak mi jako slušej, jo. Takže hele, první, to je pravá noha, jo, to je pravá, jo. Hele. A teď si, to je pohodlný, bílý. Co teda tyko tam manželka Bonka, co ať budu vyprávět, že jsem to vzal, že si na to už jsem si svařil tady mimo, spořička taková. A teď druhá. Netlačí. To je jako výhoda, jo. Jenom vám chci říct, netlačej. A teď se takhle ty kaníčku, jo. Hele, a teď. Takhle, ježište. Jo, teď tam. No, hele, teď tady to. A teď jsem, co? No, já mám tričko, já jsem fanoušek Manchester United. Tak dneska jsem si tady chtěl jako taky třeba by něco káplo. A teď, jo, hele, teď se tady takhle projdu. Je nevidíte, vy mi nevidíte, můžete jako vidět, jak mi slušejí ty boty. Tak já teď zkusím, to tam neuvidíte. Víte, ty seděj, co? Téhle, a to je takhle jako vysoká podrážka. Já tam tu nohu nedám. Ale já tady, takhle jako, bych to takhle viděl. Ale před ten monitor, jo. Takhle, vidíte ty boty. Takhle jako, ježiš, víte jo, tak ty seděj, co? Hele, ty seděj, počkejte ještě takhle tu druhou, bych vám takhle rád ukázal. Jo, takhle patičku jako, a je to, ježišmarja. Ty vole, no. Přijdu za chvíli, už to bude. No, už jsem tam. No tak, já myslím, že ta prezentačka, že by se to mohlo něco teda z toho kápnout a jak říkám já, starý Bohdan, nazdar!